Narodila se v Mikulově, momentálně žije v New Yorku. Vystudovala malbu a dnes je mezinárodně uznávanou fotografkou, především portrétů. Její snímky jsou vidět v galeriích, titulních stránkách modních magazínů, kampaních světových návrhářů i jejich vlastních knihách. Má samostatnou výstavu na mezinárodní přehlídce ve francouzském městě Arles, který je pro fotografy jako festival Cannes pro filmaře. Tento týden v Praze pokřtí svou druhou knihu o New Yorku. Marie Tomanová je hostem DVTV. Dobrý den. Dobrý den. Kolikrát jste už nesáhla po foťáku. Dneska ještě vůbec. <laughs> a jsou nějaké příležitosti, kdy ho vůbec nevytahujete? Ano, jsou. Já jsem se naučila tak nějak um, ho nenosit pořád sebou, protože obzvlášť, když se pohybuju po New Yorku a fotím mladé lidi v New Yorku, tak jsem pak neustále přemýšlela nad tím, jestli mám fotit nebo nemám fotit a nikdy jsem si neodpočnula. Tak jsem se naučila relaxovat tak, že ne vždycky si beru ten foták sebou. Ale pro vás zřejmě foták není synonymum pro telefon, protože já jsem vás předtím, než jsme začali natáčet tento rozhovor, viděla, že si tady něco fotíte. To je pravda. <laughs> to je zajímavé. No, já to tak vůbec neberu, protože já vlastně všechny tyhle věci fotím na analog. Takže fotím na film malým fotákem a je to úplně jako kdyby pro mě jiný proces práce a přemýšlení na tou fotkou, když je to na film. Na ten telefon, tam se to dá, tam je to úplně jiný. Takže po něm jste dneska šáhla, abyste si něco vyfotila. To je právě několikrát. Několikrát už dneska. No téměř 200 snímků najdeme právě ve vaší nové knize New York, New York, kterou jste popsala jako portrét města skrze lidi. Jaké rysy jste chtěla zachytit? Pro mě šlo hodně o zachycení té mladé um, generace z downtownu New York, což jsou vlastně lidi, kteří um, se věnují umění a v módě, a je to vlastně taková ta scéna toho downtownu. A um, jsou to lidé, kteří se tam objevují jako ve velkém množství mě právě občas zaráží, když se tady, když tu knížku prezentuju teďka tady v Čechách, tak se mě lidé hodně často ptají, jak dlouho mi to trvá ty lidi najít, A protože vlastně to vypadá jako, že jich tak moc tam není, ale ten New York vlastně přitahuje kreativce, přitahuje lidi z celé Ameriky, lidi z jiných koutů světa, který právě do toho New Yorku přijíždí splnit si svůj sen, najít si, kým by chtěli být, najít sami sebe. A to je právě tak nějak um, to, čím jsem si prošla i já, když jsem do New Yorku přišla právě, a s čím já souzním s těmi lidmi, kteří jsou v té knize, a co máme takového společného. A čím vás ten dotyčný musí zaujmout? Jde vyloženě jenom o vizuální stránku, nebo třeba čtete i v emocích, že si říkáte, zajímavě se tváří, to bych vlastně mohla zachytit, nebo je to kombinace obého? Je to spíš kombinace a je to i určitá přirozenost, i když to zní vlastně zvláštně, když spousta těchto lidí má na sobě šílený make-up a různé jako excentrické vlastně věci, ale pro mě je v tom ta přirozenost právě toho, že jsou tím, kým chtějí být. Ta individualita, to, že si najdou sami sebe a to je pro mě něco, co je zajímavé a co mě přitahuje. A vy jste sama naznačila, že se vás mnoho lidí ptá na to, jak dlouho vám trvá, než toho dotyčného najdete. Tak vychodíte na vybraná místa nebo se jenom tak procházíte ulicemi New Yorku a říkáte si, je tenhle ten vypadá hrozně zajímavě, zastaví toho, zeptáte se a přijde I se tak. U vás? <laughs> I tak určitě. A zároveň třeba na vernisážích, na výstavách, na různých akcích, na párty. Um, a nebo třeba na Instagramu. Tam taky se hodně lidí vlastně osloví mě, nebo já oslovím je. Teď už to funguje oběma ob, mm. směry. <laughs> a, um, je to takový mix. Vlastně většinou to funguje tak, že jsem je předtím nikdy nepotkala, ať už jsou to lidi teda na ulici, tak já je pozdravím na dvě minutky, vyměníme si Instagram, aby jsme si mohli napsat. A pak já většinou přijdu k ním domů a ráda fotím u lidí doma, protože to vlastně to prostředí, ještě obzvlášť v New Yorku, je hrozně zajímavé, kde ti lidé bydlí, jak vypadá ten jejich prostor. Je to tam vlastně třeba růžová koupelna z nějakých 70. letů Kate a Odie. <laughs> vlastně... Já jsem si právě myslela původně, že ty fotky vznikají opravdu velmi spontánně, že třeba jdete po ulici a někoho potkáte a rovnou vznikne ta fotka, takže to je řízený To proces. taky, to taky, ale většinou já ráda pak těm lidem jdu domů a fotím je u nich doma. Tohle je třeba u Kwejdeš a u, u něj doma v koupelně. Vlastně jako kdyby a objevuju ty lidi i skrze to místo, kde bydlí a skrze to, um, co to o nich vypovídá a ráda fotím v osobních prostorech, protože právě mám ráda na tom tu opravdovost a tu rizost. A už vás někdy někdo odmítl? že řekl, Občas že jo. <laughs> ale je to v mezivém procentu? A určitě v malinkém procentu a spíš to byly lidé, kteří třeba mají agenta a chtěli to řešit nějak tak jako přes agenta a vlastně by to bylo moc komplikované, ale to, je, to jsou minimální. A teď mi ještě řekněte, kolik snímků musíte udělat, abyste vybrala jednu jedinou finální fotografii pro vaši knihu? Já to většinou dělám tak, že nafotím jednu nebo dvě roličky filmu. Většinou jenom jednu, což je vlastně 36 snímků. A z toho je tam většinou aspoň polovina tak dobrý, že je těžký se rozhodnout, která bude v té knížce. Dáváte dotyčného rozhodovat o tom, co dáte na <tězí> to Vybírám já. Vybírám rozhodnout. já. A vlastně tady tu knihu New York, New York jsem, na té jsem pracovala s kunzhistorikem Tomasem Bíčdalem, se kterým spolupracuji už dlouhodobě, jak na výstavách, tak i na předešlé knížce. Takže my se o tom editu a výběru hádáme spolu. <tězí> a jste v souznění, nebo se opravdu Vy však, Ano. <tězí> Vy jste tu knihu dávala dohromady v letech devate, eh, 2019 až 2020. <tězí> jak se do ní promítla koronavirová pandemie? Jak se vlastně za poslední dobu změnily fotografické kulisy? Hmm. Um, no, to bylo docela náročné. Vlastně, když pandemie začala v New Yorku, tak to bylo samozřejmě hrozně cítit, protože, a to jsem já předtím nikdy nezažila, New York byl vlastně najednou úplně prázdný. To bylo to bylo neuvěřitelné. A to se třeba stane, když je tam velká sněhová bouře, že se zastaví doprava, nikdo nikde, prázdno, ticho, ale to trvá den, dva a tohle byly prostě týdny, měsíce na začátku. A my jsme se procházeli um, po Manhattanu vlastně z East Village, kde, kde bydlíme, do, na West side. prostředkem ulice, tam nebyly auta, taxíky, nikde nikdo, úplně prostě prázdný New York, až takové duchovní město zvláštní, bylo to až jako, ale děsivé, hmm. musím říct. A um, Hodně dlouho jsem nefotila, takže vlastně ten rok 2020 byl takový, že tam bylo několik měsíců, kdy jsem vůbec netvořila, protože jsem se nechtěla potkávat s lidmi, nechtěla jsem vlastně dát nikoho do nějakého rizika. A, a pak to tak nějak polevilo v létě, a v létě se stalo, že vlastně. Se ten New York začal opět zalidňovat. Samozřejmě jsme měli Black Lives Matter movement, který byl velmi silný, extrémně, protože to byl neuvěřitelný moment v historii Ameriky, i díky tomu, že byla pandemie a lidé nebyli v práci a mohli chodit na ty protesty, mohli vyjádřit svůj názor, mohli se za to postavit. A tam byly tisíce a tisíce lidí v ulicích, kteří protestovali v rámci Black Lives Matter, což bylo extrémně důležité a silné. A já jsem začala fotit teda v létě zase víc a fotila jsem spíš tak jako u řeky a venku v přírodě, nic jsem vlastně nefotila vevnitř v ten moment, protože pořád člověk se snažil být opatrný. A co bylo krásné na New Yorku je, že vlastně se to stalo najednou takovým městem New Yorkčanů.